jsou ty nůžky. Já jsou... Podle něho nevím, já to tam nechám zemlát. No, jsem si skoro postavil teď. Má! Já bych už to nechal asi vypustit, pokud si tu vody. Takový přemet. Zbole hrozně. No. Tak mojte, kdyby to vlastně nebyl takhle, jo, ale... Já myslím. Já! Odborec. Neříkal jsi náhodou, že je mrtvej, když jsme ho dávali do vody. Vypadal a nekadil. No, takže ho musíš chytit a takhle celýho uvalit a postavit ho. No to, ne, tím, že bude takhle, tak budeš mít suchýho. Ne. Nebo jestli chceš, tak já ho chytím, to ještě jo můžu. Pak už nemůžu, pak už asi nebudu držet. No, já ho vezmu a ty ho pak platíš tím kladěle, no. To je klasik. Macha? Jo, dobrý. Doufám, že mi neuteče. A musí to být dost... Ne, ne, kontrol. Možná budeš povolat. Musí to být... A tohle? Ne, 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 tím tupým, ty ho musíš sem někam ho trefíš a pořádně. Ale sem? Aby on se zaškube a tím pádem bude... Už nejde. Pojď tady z této strany normálně takhle, jako když dáš takhle. No, ale musíš dost, aby se umrášil. No. Fuj. Myslím, to se trochu přehnal, ale to je jedno. Ondra, pojď sem. Vem si tu. Nůž. A tady mu uřízni někde tady. Mu uřízni hlavu. On se bude... Bačko, jestli nech, protože tady bude mokro všude. Ondra ho zabije jednou ránou. To je nechutný. Protože mu prorazil kebuli. Tady nějak a... Ty jsi říkal dost. No a budeš pořádně, no. On se ti hele, tak, no. Ale radši ti nekroutí, no. A teď on se jednou kebuli ještě. Pořádně, protože teď se mu přeříct líchu. Tak a ten řez veď trošku doleva. Aby si, no, aby si do tu žabem neřezal. Fuj, to je nechutný. Dobrý. Tak, wow. Tohle to hned dáme do toho. To vyteče ta krev. Tohle taky dáme, vyteče krev. Tak, nějaký menší muž. No tenhle. Toho si tenhle. No a pak je tam ta žlučo. Tak tady ta předu by neměla být, ne? No, neměla, ale ona občas je v nějakých podivných místech. Tady to se nikdy neví. Tak já... Fuj, ty to je jak pavučina. No, je to taky něco takových nejde. No, má to slezinu to má taky. No jo, to je pekat. Jsou jikry, ne, to, co tam máš. Ty slezina určitě. Slezina, já nevím, jestli tyhle ty zvířata mají vůbec slezinu. Teda, no. No, no, tam to třeba jako celou rukou, celou pěstí. No, ne, nech to, víš, co to je tohle? To jsou jíkry. To jsou jíkry, no. To je v podstatě... Nebo to druhý. Kaviár. Kaviár. No, akorát, že prostě budou jí ryby, než je se té. Kaviár. Nech to. V jaký ryby je kaviár? Bude se teda podle mě. Možná od lososa taky. Chci mi tam dát muž. Hledej žluč, Borče. No. Hledej žluč. Mě rád, aby jsi tam štěl na mém tady, že? Ty jsi měl ohledy k tomu papříkovi, že jsi mu prorazil vozek. Aspoň zemřel. Teď to bez bolestnosti smrti. Ještě jsem přemýšlel, že mi postupně uřezávat. To je strašně hořký. Řezni mi to. Co? A kde je tam? Takhle vypadá i naše voky. Tak hnusný maso z toho kapra. Co, hnusný? Se mi to nechce jíst. Proč hnusný to bylo? Nechutná. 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 Tohle snad není možný. Chudná, je to na tobě. Mail beru. Ne. Když se to propadlo dlouho, tak to ztratí kouště. Přivedej. Mám tam jen. Dělej. No.
Thank you.